Mohu, my máme se a jsme dalšího. Dneska máme nové video, konečně já se z Bedwarsů na Hypixlu a jdeme to vyhrát. Jdeme to vyhrát, už jsem je dlouho nehrál, takže uvidíme, jak to dopadne po dlouhé době, co jsem je nehrál. <laughs> a snad to dopadne nějak dobře, očkat, Já se půjdu postavit na střed. Hele, takže taktika. Postavíme se k diamantům, zabezpečíme si postel, ale to si zabezpečíme až tím dřevem a pak bych se vydal asi na myt. Dobrý, speedruž zatím nějak dávám, ok. Dobrý, už jsme skoro u diamantu, tohle tu to už asi dostavím safe, nebo? Dobrý, tak. Ty krásno, teď se malo spadlo, okay. A už se staví i zelený. Že bychom mohli rovnou zničit. Že bychom mohli rovnou zničit. Sakra, jsem... To jsem podělal, to. Bože. Ach jo, to se neměl dělat tohle, to jsem podělal, dobrý, aspoň nevím pro příště, teď už si budu dát větší pozor, koupím si rychle tak, bloky a budu si rychle obestavit postel, šup, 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 ale také jsme ztratili úplně zbytečně dva diamanty, což je celkem mrzí a štve, ale Doufám, že nás neschodí. Ok, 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 neschodí, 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 nech. ne, dobrý, máme ho. No, celkem je to jako mrzí, jo, ale co si budeme, mohlo to dopadnout ještě hůř, mohl nám zničit postel, teďkon my jdeme zničit postel jemu. Tak, máme ji, pohora, kámo, čus, rozlučce se, se životem, čus, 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 a nebo, ne, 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 on se... Ne OK, nějak se nechtěl pustit. Nevadí, zbylo mu už 7 HP, tak ho půjdeme rychle zabít, ať nebude dělat nějaký problémy. Půjdeme ho zabít a pak už se půjdeme normálně vybavovat, obsadíme si ještě tamhle tyho věci. Doufám, že ho zabijeme, že se nestane něco, že by nás tak klačnul a že. Jo, přesně o tomhle to mluvím, nevadí, pojď. Tak pojď, kámo. Dobrý. Dobrý, mám ho, super. Ty krás, dobrý, já si musím postavit cestu zpátky, protože mi tady jaksi odbouchl. Jako, nebudu, nebudu nic říkat, jako, trošku jsem si hodil bobeček do kalhot teďkon. No, no, ale přežili jsme to, dali jsme ho, takže super. A ten se staví, dobrý, ten si nás nevšímá, ať to takhle zůstane. Žlutý jsou zničený, červený jsou zničený, OK, dobře. Dobře, ale upgradeneme si forge, já jako nevím, za kolik to je... <coughs> Dobře, budeme se tvářit, že tohle to nikdo neviděl. Tohle prostě nikdo neviděl, budeme se tvářit, že tohle to se nikdy nestalo a můžeme pokračovat. <coughs> Já se aspoň podívám tady do těch solo up upgradeů 4.2. Ten forge bych chtěl. 2 za 2. A <laughs> my už jsme to mohli mít, tak jo. Nevadí, nevadí, dobře. Hele, takže udělám si brnění, potom si koupím nějaký ty bloky, hlavně si koupím dřevo, na který si trošičku ještě obestavím tu postel, aby nás jen tak nikdo nemohl lehce zničit, tak. Dobrý, takhle by to nějak mohlo stačit, doufám. Skočím si ještě pro ty diamanty, koupím si e, krumpáč a sekeru a potom ještě až budu moc, tak si koupím nůžky. Tak se nás nevšimá, to je dobře, to je dobře. nechci si rozpoutávat žádný soukromý války, solo upgrady. Iron Forge, tak jo, máme to tam. Půjdu si koupit Počkejte, za 12. Já jsem myslel, že by tam už jedno padlo, no, tak pojď. Každopádně, pokud budete chtít další díly z Bedwarsu, tak určitě budu rád, když zanecháte like, tady to trošku dostavím, aby, aby náhodou jako se nestalo. Počkej, já postavím tady odsaď na ty emeraldy, aby to nevedlo přímo ode mě. Kolik ještě? No, ještě celkem dlouho se budeme stavět. Ty krásalou, jsou to. Ne, to se mi zase nepovedlo. Hele, kopíme si Sharpness. Kopím si Sharpness, OK. A vydal bych se znova na ten mate. Ale dobrý, tady si vezmu nějaký ty emeraldy a půjdu se na to koupit lepší věci. Já si, si koupím brnko a pak meč, bych to viděl, nebo nejdřív brnko, pak meč. A nebo ne, já, já si nebudu kopat věci, protože to je zbytečný, ale koupím si nedviditelný pouš a zautočím na někoho. O ne, tady je pán už. Ty krásno no, tak ten nás asi získá, nevěřím si moc. No, získal nás, kámo, ale kolik mu zbylo? prostě musel být, čtyři mu zbyly. Na jeden hit by byl mrtvej. Nice, můžu protection, super. To tady odhodím, abych náhodou o to nepřišel a půjdeme si našetřit dva... Já jsem si mohl koupit trapku. Já jsem si mohl koupit... No, tak to jsem byl bec celkem. Nevadí, hele, tak já to vezmu na mid a potom to vezmu zpátky do basky a koupím si trapku. Doufám, že tam nepůjde s invis protože to je můj plán, abych šel k němu k... s invis ten To je můj plán, kámo. Ne, že mi sebereš můj plán. Počkej, já tady možná šujem takhle, udělám tady díry nějaký. Já doufám, že do nich nespadnu potom sám. Dobrý, tak to za tohle to si koupím trapku, takže by a trap. Asi i co trap stačí, bych řekl. Tak koupím si item tak invis, dobře. Co si ještě můžu vylepšit? Můžu si vylepšit tady ty, že? Tak to si vylepším. Nemůžu, dobře. Jdeme na něj, jdeme na toho modrýho, protože. No, ale on tam bude mít trapku podle mě. Ty krás bude, bude to zajímavý ještě. <laughs> o, tady je ten modrý sakra. To jsem si aktuál podle mě moc brzo. Do prčic. Nevadí, tak teď to musíme rychle stihnout k němu domů. Ojoj, oj, a už o mě ví, už o mě ví, už o mě ví, už o mě ví, už o mě ví. Už ví, že chci jít k němu. Do prčic. tak to jsem podělal. Ach jo. Tak nevadí, no, už, už, jde do bejsky. Já jsem to hrozně podělal. Ale úplně neuvěřitelně moc jsem to podělal. Do prčic. A ještě jsem spadl, no tak to se nestalo, tohle toho ší. Dobře, dobře, nevadí to, z toho se zase samozřejmě otřepeme, jak jinak. Obestavím trošku líp tu postel aspoň. Hele, všechno zlí je k něčemu dobrý. Můžete jako stavit tu svoji postel trošičku líp. Samozřejmě, jak můžete vědět z egvorsů tak sklo bylo velmi učený. Hlavně teda, když Kelo udělal terárium na Eggborsech, pokud se to video neviděl, k si můžete podívat. A jaj, co tady děláš, kámo? Kam jdeš? Kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kámo? Tak skáp, Teď se to hrozně podělal, takže za každou chybu se platí, kámo. Za každou chybičku se platí, bohužel. Dobrý, já jsem to nechtěl ničit a přišel jsem zbytečně o 27 goldů. Ach jo. Ani nám nezaktivoval trepku, takže máme pořád trepku, nice, super. O, týpek už jde, OK. Tak si pojď, týpku. Tak si pojď. Pojď si, kámo. Ty krása, jsem ho mohl přestojit, jít, nehytl, sakra. To jsem podělal. Ne, Dobrý, je mrtvý, mám ho, nice. dobrý, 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 žije. Takže teda žije, žijem. Žijem a to je důležitý. Koupím si trepku, koupím si lepší trepku, alarm si koupím. Tak, a heal. Koupím si heal půl asi. A ještě by to chtělo ten minor footage, ten tady je za kolik? Za čtyři, aha, tak na to nemám. Ještě si koupím nějaký bloky a můžeme se vydat na naší výpravu za modrým. Ale už zase běží, už zase běží ten kulišák kulišáku. Tak jsem mu to trošku zastavil, ale koukám, že to nějak nezastaví. Že je, nezastavil ten, že je nezastavitelný ten pardál dál. Tak co, kámo? Ale, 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 co si myslíš? Co si o mě myslíš? Tak a teď jdu na tebe, anebo nejdu na tebe. Co to bylo? Ten blok tam měl být a zmizel. Miner footage si dáme, OK. Podívám tady na mid, jsou se, na ne, nejsou sebraný emeraldy, OK. Že bych se vydal zpátky do bejsky a koupil si neviditelný potion a zkusil ho jít zničit. My tady vedeme soukromý války s tímhle modrým, ale <laughs> jsou tady ještě další dva týmy, který doufám, že mezi sebou taky vedou soukromou válku. O, týpek už jde, týpek už jde, týpek už jde. Dobrý, jde do mě, nejde, hele, nejde mi do bejsky, takže aspoň něco, jo, aspoň něco. Dobrý, mám dal první hit, no jsem háj, budu mrtvej. Dobrý, hm, to je tím pingem, bože, když si něco koupit, on si koupí nějaký potion, který mě úplně tím ničí zničí všechno možný, že jo. Ne, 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 dobrý, je mrtvej. dobrý, mám ho, v pohodě, kolik stojí toto, já si koupím ten odbuchovač, jak si koupili i na mě, počkat, kde to je, tady, fireball, tak to je ono, fireball, už ho mám taky, haha, už ho mám taky, už jsem taky nebezpečný, mám dokonce dva firebally, tak, Ok. A on stihl všechno vyhodit, já jsem si ho nic nedostal, žádný nic, prostě jsem si ho nedostal, ach jo. Tak to bylo zlý tohle, to jsem jako nečekal. Dobrý, teď mám takový menší X-ray, protože jsem ho viděl tamhle, jak se vznáší toho týpka. Ale dobře, nevadí, nevadí, vezmeme si dva, abych si chtěl vzít. O ne, je tady šedivý. Máme dva, tak to jdu pryč. Šedivý, nech mě bejt. Nech mě bejt, kámo. Nech mě bejt a já si jdu po svých, ty si běž po svých a oba dva budeme šťastní. Co myslíš? Ne, oni prostě do mě do oba dva, chápete to? A to ještě tady jsem ještě Nikle, já prostě nemám svůj rank. jdou do mě prostě oba dva. Ehm. OK. Ten týpek se pěkně lagoval, ale dobrý zaučel. Máme ho, nice. <laughs> máme týpečka, zabili jsme ho. Super, máme ještě tohle, tak koupím si ještě nějaký bločky. Tak, ještě, kolik jste Ender Perla, já tady koupí, dá ne, myslím. Za čtyři emeraldy, OK. To bych řekl, že je moc drahý. <laughs> oh. Tak tohle to bylo neuvěřitelné štěstí. Gray jsou vyplý, nice, a my jsme toho grej zabili, takže už je vyplay. Jo, už je vyplay. A on ho to asi kiklo ten anti nebo nechápu, co se stalo. Ale dobře, no, tak OK. Nice. Máme teda, zničili jsme jakoby jeden tým, když jsme ho nezničili, ale jenom jsme ho zabili, ale to nevadí. Hele, jak, jak, jako, jako bychom ho zničili, jo. Budeme to brát, jako bychom ho zničili. Vůbec nic se nestalo, vůbec ho nezničil nějaký jiný týpek. Prostě my jsme ho zničili. Kde je ten ten? ten modrý, on, je, on tam není. Tak já jdu, no, OK. Tady už tady není, on tady fakt není. Uu, já jsem se odbouchl sám. Hej, dnešní díle prostě fakt fail. Fail za failem prostě, oši. <laughs> já už se tomu, já, já jsem tomu musím normálně usmát prostě. Já jsem tam byl u něho a prostě ne, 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 ne to, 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 to se nestalo. To, to, zase neviděli prostě, dnešní celý díl se nestal. Dnešní díl se prostě nestal celý. Já jsem se tím odbouchl a jemu se tam ještě zaktivovala trapka. A je mě jako celkem znepokojuje, že nevím, kde ten týpek je, jo, protože to jsem nechtěl. To jsem do prčic nechtěl. Nevadí, já skupím další fireboly. Že přece jenom minule jsem mi to celkem vyplatilo. Dobrý, to už nestojí za nic, takže to si hodím sem máme tady jenom jeden fireball, hodím tam ty diamanty, nepřijdu voně. Ale dost mě znepokojuje, že nevím, tamhle ten modrý. Oh, dobrý, zase jsem málem zemřel. Ty krásy bych možná mohl být trošku opatrnější, trošku bezřetnější bych mohl být. Ale už se k němu nedostaneme. Teď jsme promarnili tak velkou šanci se dostat k tomu týpkovi, prostě k tomu modrýmu, k tomuhle, že už, nám, už, už se nám žádná jiná nenaskytne. Dobrý, ten dostal ikon má malinko sice, ale dostal. On má lepší brnění, on má lepší brnění. To je nefér, on má lepší brnění. Dobrý no, tak já se asi koupím tohle ten fireball. A jdeme zase na mid, já tam musím rychle naběhnout nebo bočky, abych mohl jít k tomu vedlejšímu týmu, tam možná bude ještě něco navíc, že? Tak, skoč, tak si skočíme k tomu vedlejšímu týmu, ten týpek právě už nás nechal. Takže bychom jako mohli uzavřít něco jako v mírovou dohodu, že bychom neutočili ani jeden na druhýho, co myslíš? Co myslíš, kam, že bychom se oba dva trošku vybavili? On už to asi pochopil, super. Tak jo, doufám, že to pochopil, a že to bude akceptovat. Tak, koupím si lepší meč a za ty diamanty. Co bych si mohl koupit za ty diamanty? Já si upgrade trapu už nemůžu. Tak si upgrade brnění, OK, to by bylo. Koupím si bloky už mám, takže si můžu koupit tohle. Mám už dva tím pádem. Ještě si dokoupím bloky. Tak. A to je všechno. OK, tak jo, já už jsem asi ready. Jsem ready jít na mid, protože potřebuješ nějaký... Ne, už je na mě. O, oh, on se snaží porušit mírovou dohodu, kámo. To se nedělá. Nice si nice, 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 nice. Zabili jsme ho úspěšně, jsme ho popravili. A můžeme k němu jít. Můžeme jít k němu rychle. Tak pojď, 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 pojď. Běžej, le. Ty na to máš. Já na to mám. <laughs> Ty na to máš, máš na to, pojď, to dáš. To víte, když mě tady nemůže nikdo jiný pozbuzovat, tak se tady aspoň sám musím pozbuzovat, ne? <laughs> Já se když potřebuji pozbuzovat, protože když se pozbuzuju, tak si nevěřím, a když si nevěřím, tak nejsou výhry, když nejsou výhry, tak se vám nelíbí vydat, když se vám nelíbí vydat, tak je to neštěstí, když je neštěstí, tak je to obrovský neštěstí, prostě, no, sám na to budu říkat. O ne, to se mi nepovedlo moc, o ne, Dobrý, půjdu takhle nahoru, ale to jsou takový ty, takový ty betly, ani nevím, na co tohle je, na takovýhle betly prostě, to je takový to flexeníčko, tak, schodím ho, tak, nebo on schodí mě ještě, počkat, ne, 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 dobrý, žiju, jdu tam, jdu tam, du tam, du tam, du tam, ne, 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 mě zabije, hm, jsem mrtvej, do prčíc, už jsem byl tak blízko prostě, dobrý, chce to se trošku uklidnit, takže se trošku uklidním, trošku si koupím nějaké lepší věci, ať jsem taky trošku vybavený a pak do něj půjdu zautočit. A dost se mi nelíbí, že neslyšíme vůbec nic o tamtom týpkovi, takže bych se možná potom podíval trošičku i na něj. Ale mě je jasný, že hnedka, když, hnedka, jak se vzdálím od tady toho týpka, nechám ho trošku proběhnout, trošku se prostě provětrat, tak je mi jasný, že na nás hnedka zautočí a zničí nás, takže to by podle mě nejkon asi nebyl moc dobrý nápad. Každopádně si pro upgradenout ještě něco, Brnění, za kolik byl poslední upgrade Brnka? Uh, jdu se mrknu, počkej, nestaví se ke mně vocať. Nestaví, ale já bych mohl, že? Počkej, ale on má, to není jeho, aha, to není jeho, tak to nic, tak to na to kašlu. Tak to nic, tak to nic, já jsem myslím, že to je jeho, ale není to jeho. Tak, auka. Za 8 až, tak to nic. Co je tohle? To asi taky nic, heal mám, taky mám, tak si dám asi tohle no, hotovo, i když vůbec nevím na co to slouží, ale tak fajn, jako, Kdy, hele, když můžem, tak proč by ne, proč by ne, když můžem, když mohl jsem to využít ještě líp, hele, zase, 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 kámo, cože, to, tak tohle to se nestalo, jsem se zabil sám prostě, on, on už má luk, a je úplně nenajdě, někdo hraje s lukem, takže kámo, no co, budeš, budeš, nebude, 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 vypadá to, že ne, dobrý, bude. Bude, protože je to největší hnusák, prostě všech hnusáků na celém světě. Dobrý, no. Já už to asi nesmím, mě zničí. Ne, to ne, nezničí, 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 nezničí. Kde je? Má, má invis potion, to ne. On má invis. A tak to by mě trapka ta, to, by to, to by mi trapka řekla, ne, ale. To by mi řekla, takže on to musel stát. No, já jsem to stáhl, OK. Stáhnul to, OK, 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 OK. Dobrý, zase mě trefí lukem, netrefil, netrefil. Znova mě netrefí. A znova, nice. Pojď, pojď, najsi nice, dole, nice ty kráso, konečně. Dobrý, no on teď mě, má hodně velkou výhodu. Totálně se vybavilo proti mně, takže má hnusnou výhodu. Ty kráso, no tak to, abych začal bát trošku. Fakt takhle teď se bojím hodně, protože mi to může být osudným za chvilku. Já musím, já musím jít rychle na sakra, musím jít rychle na rychle dokud tam není, protože až tam bude, tak bude moje zkáza. Tohle to si vezmu a koupím se za to ty fireboly. Rychle pojď fireboly. Tři jsem se to koupil dobře. To ostatní si uložím. Fireboly si vezmu. OK, jdeme na to. Jdeme to vyhrát. Dobrý, tady si musím trošku pošiftovat, abych nahoru nespadl. Přece jenom známe své lidi. Tak, dobrý, už běžím. Ale kámo, ten grey, ne to není grey, to je fialový ten fialový, ten se, ten se mi nějak nelíbí, ten je prostě tak jako tichý, jakože hej, už já tady neexistuju, a přitom se tam buduje nějakou svůj vlastní armádu, která potom nás všechny zabije, já to úplně vidím. Já to úplně vidím, tohleto. Dobrý, ale pokud bych nazbíral ještě dva, tak si koupím Invis a Perlu. což by bylo úplně super, protože bych měl... Nebo počkej, že bych si ještě upgradil k tomu brnko. Týpek je tam, kámo, to ne, mě zničí. Já musím jít rychle do... No, tak to jsem háj. Tak já jdu taky zničit, když mě zničí, tak já jdu taky zničit Kámo, tak on je pěkně v ale já vůbec nevím jak se ke mně dostal, jo, ale dobře Nevím jak se ke mně dostal, do tak jdu k němu taky, no, hele, uděláme výměnu Uděláme výměnu, <laughs> takovou výměnu, že ty mi zničíš postel, a to bez ničím postel, Takové výměny výměný obchod, já si myslím, že je to celkem fair Ty už tady nemáš trapku, taky máš zničenou postel, čus kámo. Tak, koupím si tohleto a enderperlu, ne, to se nechtěl, enderperlu, tak a ještě mám dva na něco. No to nepotřebuju. Tak, OK. Ještě to, já bych si chtěl vylepšit ještě to brnění, sakra, to stojí kolik? Šest, tak to je hodně. To si nemůžu dovolit, bohužel. Bohužel, bohužel, dobrý, koupím si ještě jeden tady ten. Bloky teda mám. Dobrý, tak jo. Tak. Takže jsme si jako, kámo, ještě to vyhraje ten růžový, ne? Kvůli tomu, že my jsme se tady pozabíjali navzájem. A on bude úplně v pohodě. <laughs> to snad ne, ty kráso. Dobrý, já si radši dám do ruky tu enderpearl, kdyby náhodou. Kdyby mě chtěl schodit, takže si tam trefím. Dobrý, nechtěl mě schodit v pohodě. A má vždycky výhodu toho brnění, no, on má prostě to brnění diamantový, což je hodně velká výhoda oproti mě. Ale dobře, dobře, já bych možná šel zničit. Ne, já bych, ho, na... já bych ho radši šel asi zabít, to týpečka. Já takhle zkusím hodit tohle, to jestli ho tu netrefím náhodou. No, netrefím, to se hodil úplně někde mimo. Do prčic. Tak to, to bylo totálně někde mimo prostě. To jako teď se celkem stresuju, jo? nebudu vám lhát, celkem se stresuju. Celkem dost mám teď stresy. Ale dobře, nevadí. Já ho tam nějak zkusím přemýšlím, co mám dělat, jako abych to, abych se nějak neuškodil, nebo abych neudělal fatální chybu a nezemřel. Jo, on má luch, tak to jdu pryč. Dobrý. Si skočím sem a když tak ho odbouchnu tady tím. Můžu, nemůžu tím odbuchnout, on, on, je celkem hlídaný, ty kráso. Dobrý, já jdu k němu do basky si koupit, uh, trošku vylepšit to brnění. Když tak mám Ender Pearl, můžu se portnout, kdo mě chtěl schodit. Dobrý, vypadá to, že do toho ani nechce. OK. Tak pojď. Tak, dobrý, asi tam budu. Můžu si koupit nějaký team upgrade, počkej, já si můžu koupit Protection 3, že? Ty kokos, to by bylo super. To bylo super, kdyby si Protection 3 a k tomu tohle. No, tak pojď, Protection 3. A ještě si dokoupit to brnění. Tak, dobrý. Tak ty jo, teď, teď, teď jsem dobře vybavený. Teď jsem sakramensky dobře vybavený. Tak, dokoupím si nějaký bloky, koupím si hlavně ještě ty firebally. Tak, goldy asi nebudu potřebovat už. Luk bych si mohl koupit, jako má on. To je pravda, luk si koupím. Tak, luk. Koupíme si jaký? Okay. 24 a za gold OK. To si nazbíráme nějak, podívám se, kde je ten týpek. Nevidím, že by se nějak připtá moje na vidím. OK. Takže bych využil tu enderpelu, abych ho zabil. To asi ne, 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 to nebudu dělat, to je kravina. To nebudu dělat, budu hrát spíš jako defense, no. Jo, budeme hrát defense, tak to bude možná nejlepší. Koupím si třeba nějaký ty šípy. No, mám 8 šípů zatím, OK. Dobrý, já jdu sem. Půjdu se nějak přiblížit k němu a zkusím ho nějak vypnout. Jsem se, no jasně, odsaď se tam dostal, ty kráso. Ale už, jde, už ne, nejde do mě, škoda. Škoda, škoda. Vidím mě? Jsou tady také shiftnu, dobrý. Vidí mě, enderperlu má. OK, ten týpek má enderperlu a jde sem, OK. Se s ním trošku pohraju. Ep, on se zabil! Tak to je blbet jako sorry, ale tak tohle to chce prostě být úplně blbej na to, aby se ti tohle to stalo. Ale lituju ho, tohle to přesně se stává i mně, kámo. Chudák, ty kráso, je mi ho líto. Fůha, no. Tak jako kámo, přímnou jsou no, s tady tím. Protože tohle je to největší zlo, co se ti může stát prostě. Já to znám, a já to moc dobře znám, jo, takže... Ah, chudák, tak tohle to si nezaslouží nikdo prostě. Ty kráso, no nic, ale já si půjdu koupit ty potion, ještě jednou ten potion a půjdu zautočit na toho fialového, růžového, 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 třeba ho ještě zabiju, no kdo ví, kdo ví, kdo ví, můžete napsat, jestli mi držíte palce třeba, <laughs> a tak, ale dobrý, už, už, jdu do té bejsky, já ale nevím, co je jeho postel, protože on obestaval nějakou asi cizí postel teda, tak dobrý, dobrý jsem tu v pohodě, pohodě, v pohodě, zatím je to v pohodě, doufám, že se sem nějak neportná, neschodí mě, dobrý, dobrý, zatím to vypadá <laughs> v pohodě, Oh, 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 co tu je, já jsem zdědil jeho věci, asi nebo já nevím, tak to je nice, tak to je mega nice, čtyři, prosím, prosím, nice, přesně to vyšlo, hoši, dobrý, se jim to můžu vidět, já jednou zemřu a jsem mrtvý, prostě, úplně totálně, takže teďkon, buď vše, všechno nebo nic prostě, jednoduše řečeno. Všechno nebo nic, 16 diamantů nemám, sorry. Něco upgradenu nemůžu, koupím drapku, no všechno možný, tak dobrý, hele. Tohle si vyhodím, to nepotřebuju. A jdu do něj, no. Jdu do něj, buď teď nebo nikdy. Tohle si prostě musím říct. Buď teď nebo nikdy, vyšlo mi to, sdílil jsem po něm věci. <laughs> a uvidíme. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Můžete mi držet palce, určitě mi to pomůže, takže držte palce, i tady nezahučím do nějaký díry a potom ať ho zabiju. Dobrý, vypadá to, že v pohodě. Dobrý, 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 žiju, žiju, žiju. Dobrý, tak jo, jdeme na to, jdeme na to, kluci a holky, držte mi palce. <laughs> tak Vrhneme se sem, tamhle má tu postel teda jo, on tam mají Iron Golema, no, tak to bude celkem jako sranda. Fuha, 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 mám, mám stresy, Mám velký stresy. Mám obrovský stresy. Já to nedal. Já jsem se tam neportl. Bože, tak tudle to není možný. A jsem ještě k tomu top killer, vážně. Jako vážně. Tak tudle to se nestalo. Já vám říkám, tohle je prostě nejvíc, nejvíc fail hra mýho života, tohle to. Ah, bože. No nic, pokud se vám video líbilo, určitě můžete, můžete zanechat like, odběr, zvoneček, můžete to velikost jako sdílet. Dole v popisku máte můj Instagram, budu rád za follow. Děkuji vám ještě jednou moc, bohužel po dlouhý době to nějak nevyšlo. Mějte se, no a zatím, čau. <laughs> Doprčit.